létě roku 2008 se významně změnilo panorama Chebu. Po 63 letech historickému centru dominují opět štíhlé jehlancovité helmice kostela svatého Mikuláše. Cheb se může pochlubit bohatou historií sahající až do 9. století. Patří tak k nejstarším městům České republiky s dochovanými významnými památkami. Především románským hradem střeženým černou věží a historickým centrem s pověstným symbolem města – špalíčkem. Mezi tyto nejvýznamnější památky patří také kostel svatého Mikuláše. Jehož vznik se datuje kolem roku 1220. Rychlý rozvoj města v první polovině 13. století sebou přinesl i stavbu nového velkého kostela. Ten byl dokončen roku 1239. Z té doby se dochovala listina zmiňující se o novém farním kostele, nesoucím jméno patrona obchodníků svatého Mikuláše. Už v roce 1270 je ale v písemných zmínkách uváděno, že kostel padl, jako řada dalších budov, za oběť velkému požáru města. Poté byl ve správě řádu německých rytířů, ale k řádné opravě a přestavbě na gotický chrám došlo až za krále Jiřího z Poděbrad mezi lety 1470 až 1476. Věže byly ozdobeny typickými gotickými jehlanci, jak je vidět na všech vedutách města do roku 1742. Rok 1742 je skutečně jakýmsi předělovým rokem v obrazu města. Tehdy blesk zapálil kostel a shořely obě věže a trvalo vlastně více než 50 let, než došlo k obnovení aspoň jedné věže. A tato tradice, že věže vždy ukazovaly rámy města a trvalo vždy téměř půl století, než se znova tyto rány zahojily, se od té doby vlastně stalo takovou nechtěnou tradicí Chebu. O další přestavbu věží se postaral známý barokní architekt Baltazar Neumann roku 1758, kdy na jižní věži byla postavena cibulovitá kopule. Na severní věži nebyla postavena nikdy. Z jižní věže vedl dřevěný schodišťový můstek na věž severní, kde bydlil věžník. Roku 1809 při dalším požáru města se jižní kopule zřítila a poškodila klenbu kostela. Na jižní věž se jehlanec se čtyřmi drabanty vrátil v roce 1812, zatímco severní věž zůstala jen provizorně zastřešena. Nedostalo se na ni ani při dalších restauracích kostela. Až teprve v roce 1865 byla osazena pětibokým jehlanem. Velikých oprav a konečné přestavby se dočkal kostel v letech 1890 až 1894. Byly opraveny věže a presbyteř, dokončeny přestavby kleneb a krovu, v pseudogotickém slohu byl opravován a znovu zřizován vnitřek kostela. Poslední velký zásah do vzhledu kostela přinesl na konci války v roce 1945 nálet a bombardování chebského nádraží, kdy obě helmice věží spadly. Byly zapáleny věže kostela, protože tam byla pozorovatelná, a schořely obě helmice a vlastně provizorní pultová střecha, přestože byly pokusy po válce to hned opravit, vydávala pro všechny poutníky, kteří vcházeli do města, onen obraz města zraněného. A vlastně opět až po 63 letech se povedlo navrátit tento původní obraz městu. Dřevo a také peníze na obnovu původních helmic dal po válce československý stát. Ale v hektické době se někam ztratili. Existuje několik verzí, co se s penězi stalo. Říká se, že je propil místní farář se svou kuchařkou
nebo že je propil někdo jiný a v rámci protináboženského boje to svedl na faráře. A třetí historka, ta nejpravděpodobnější, říká, že to prostě někdo ukradl a zametlo se to pod koberec. A tak celých 60 let zůstaly na kostele provizorní věže. Před několika lety myšlenku vrátit kostelu jeho předválečnou podobu oprášili lidé kolem spolku přátel starého Chebu. Dokonce přišli na ideu, že by z každého piva, které se vyčepuje ve vytipovaných restauracích ve městě, mohla plynout částka na rekonstrukci těchto věží. V podstatě tato myšlenka by podporovala nejen pouze financování a získání potřebných financí a peněz, nýbrž zároveň by podporovala i takový patriotismus a vztah obyvatel města Chebu ke kostelu. Nakonec se úkolu po svém založení zhostil nadační fond Historický Cheb, který si dal za cíl obnovu historických památek v Chebu a na Chebsku. Impulzem ke vzniku nadačního fondu byl finanční dar zachránce raně barokního poutního místa Lorety ve Starém Hroznatově, chebského rodáka, dnes již zesnulého pana Harta, městu Cheb. Prvním předsedou nadačního fondu byl tehdejší místostarosta města inženýr Václav Jakl. Členkou správní rady se stala také dcera pana Harta, paní Ulrika Hartová. V září roku 2005 byl založen sbírkový účet na dostavbu věží a začalo shromažďování prostředků. V jedné fázi bylo rozhodnuto, že se zatím dostaví pouze jedna věž. Druhá helmice měla ozdobit kostel po získání dostatečných finančních prostředků. Rozhodnutí platilo ještě na počátku roku 2008. Nakonec se potřebné peníze podařilo nashromáždit a mohlo se začít s realizací dostavby obou helmic. Projektová dokumentace byla připravena už od října 2007. Jejím autorem byl chebský architekt Luděk Vistit. Zachovaly se bohužel jenom nějaké fotografie, ale fotografie většinou v publikacích a pohlednice. Když jsme to začali zvětšovat, tak jsme zjistili, že jsou většinou ty fotografie retušované, čili ty tvary se doopravdy nedaly dost přesně určit. Žádnou dokumentaci jako plánovou jsme nenašli, takže se potom z některých stanovišť udělala fakulta stavební v Praze, udělala fotogrametrické takové přeměření, ale bohužel právě i oni zjistili, že ty fotografie jsou dost retušované a zjistili si jenom takový základní údaje o výšce těch hlavních helmic a o výšce těch malých helmic a těch věžiček nárožních a podobně. Takže podle toho jsme upravili trošku ten projekt. A jinak se to pak projektovalo jako nový věže, kde jsme si nevymýšleli tvar, ale snažili jsme se, aby byl co nejvíc podobný těm původním věžím z toho 19. století těch pseudogotických helmic. Vrátit kostelním věžím jejich původní podobu nebyl jednoduchý úkol. To dosvědčuje i fakt, že se do výběrového řízení na realizaci přihlásily pouze dvě firmy. Nakonec zakázku získala plzeňská firma Pegisan a začala ve svých provozovnách v Nýřanech a v Tachově se stavbou dřevěných konstrukcí. V době realizace přišlo k nám vyjádření památkářů, že bychom měli vlastní boční věžičky zvýšit 80 cm zhruba, což znamenalo pro nás přeřezání veškerého materiálu, který byl již připraven, a proto došlo k částečnému zpoždění termínu. Větší část prací mohli lidé sledovat už osobně. Do města se přivezly rozdělené konstrukce a za velkého zájmu obyvatel se vše dokončovalo na zemi vedle kostela svatého Mikuláše. Možná označení na zemi není úplně přesné. Samotné jehlance totiž měří 26 metrů. V neděli 28. června v závěru festivalu FIJO došlo k vysvěcení obou helmic.
radost je nevystižná. Požehnal jim farář římskokatolické církve Petr Bauchner a zaplněné kostelní náměstí čekal velice efektní akt vysvěcení. Jednoho pokolení zvěstuje druhému tvé činy a oznamuje tvoji můj. Mluví o nádherné slávě tvé věčnosti. Tvůj syn, náš Pán Ježíš Kristus, zemřel na kříži, aby zachránil nás, hříšné lidi. Prosíme tě, dej, ať je nám tento kříž i tyto věže znamením lásky, která miluje až do krajnosti a pokládá život za své přátele. Ať v kříži neustále objevujeme pramen síly a moudrosti, aby nás náš život přinášel stále hojnější plody víry, naděje a lásky. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Nad tvou spravedlností jásají. Je to krásná věc, ty věže přitahují pozornost svou krásou a je vidět, že se tak nějak i mimo děk naplňuje vize toho strategického plánu města Chebu, aby lidé více se svým městem ztotožnili a měli ho rádi. Myslím si, že ty nové věže k tomu napomáhají. Aktem vysvěcení začala pro lidi atraktivní část celého projektu. A na to rameno vidíš, tak je pse nebo přelo, jo? Jo. Takže vzvědáme, jo? Dobrý den, Rafa. Jaké vítr? Jaké vítr? Dvě hlavní helmice a 8 menších věžiček čekalo na své vyzvednutí a usazení na kostel. K tomuto účelu měl posloužit obrovský jeřáb, který jeho majitel používá ke stavbám větrných elektráren. Nyní byl ale vítr trochu nepřítelem celé akce a vyzvednutí prvního štíhlého jehlance se muselo odložit. Nakonec se počasí umoudřilo a ve středu 9. července se na jižní věž snesla první 17,5 tun těžká helmice. Thank you.
Téměř hodinářskou práci jeřábníka ocenili stovky lidí. Možností, jak samotné jehlance dostat na korunu z diva, se nabízelo v počátku realizace hned několik. Nakonec se obrovský jeřáb ukázal jako nejrychlejší a nejlevnější řešení. Zase je tam několik možností, jak se to může stavět. Že? To je ta základní klasická metoda z těžkého lešení, čili okolo celé věže se postaví těžké lešení až do výšky prostě ty koruny z diva. A pak se to normálně staví jako na zemi a pomalu se to lešení zvyšuje, až se dosáhne prostě toho vrcholu. Ty lešení se staví, u nás jsou možný. Je to metoda, která je samozřejmě o něco dražší, ale je to hlavně dlouhodobý a vyžaduje to strašný úsilí i manuální práce, protože s těma těžkýma trámama se pak musí nahoře manipulovat vlastně ručně. Další metoda je použít vrtulník, ale i ta stavební firma, která to dělala, že jo, měla zkušenost, že při jakési takovéto akci něco zvedali vrtulníkem a rozházeli střechy v celém historickém jádru v okolí, že jo, nejenom na kostele. A další věc je, že ten vrtulník má jenom malou únosnost, že bychom to museli dělat z několika kusů a zase to tam nahoře montovat. Využilo se toho, že tady poblíž Chebu je vlastně člověk, který má těžký jeřáby a je schopen to tam zvednout vlastně napřed jsme mysleli na dvakrát a pak se ukázalo, že tu hlavní helmici na dvakrát a pak se ukázalo, že je tam schopen zvednout, když nebude pokrytá celá jako najednou a to se ukázalo během 16 minut. To tam bylo a sedělo to. Do jedné z Makovic jsme vložili tubus jako odkaz pro budoucí generace, do kterého jsme vložili zaprvé stavební plány, které ukazují náročnost rekonstrukce. Dále jsme tam vložili seznam správní rady a seznam členů zastupitelstva. Dále to byly některé farní listiny a vzorky mincí, včetně článků, které se vztahují přímo k rekonstrukci věží svatého Mikuláše. Práce na instalaci věží mohli lidé sledovat nejen osobně na kostelním náměstí, ale také prostřednictvím internetu. Přenos z online kamery se setkal u lidí s velkým ohlasem a stránky navštívilo několik tisícovek zájemců. Sedmnáctého července se kostel mohl pochlubit kopiemi věží, jaké byly známy z dobových fotografií, i když ještě nebyly kompletně obloženy břidlicí. To se dokončovalo už z lešení přímo na kostele během následujících týdnů. Ty věže 63 let byly vlastně svědkem
takového, nebo byly symbolem, který svědčil o tom, že se tady před lety staly věci nedobré, věci zlé, kdy Češi a Němci si tady způsobili spoustu zla a válka toho byla svědkem a nebo znamením a ty věže nebo jejich neexistence vlastně také. Teďka se podařilo je obnovit, ač tomu mnozí ani nevěřili, že se to někdy podaří. A myslím si, že ten význam pro Chebany, pro lidi, kteří sem přijíždějí, je teďka v tom, že když se na ty věže podívají, na ty věže, které směřují do nebe, že s Boží pomocí nebo v Boží lásce je možné překonat i věci, které jsou z lidského hlediska neřešitelné nebo nepřekonatelné. A to si myslím, že v těch lidských vztazích právě s tou Boží milostí bychom mohli i s tímto novým symbolem Chebu dokázat. Panorama města se změnilo. Z mnoha míst ve městě i jeho okolí je nyní vidět dvě krásné štíhlé helmice. Historická památka, kostel svatého Mikuláše, jako by se probudila z 63letého spánku, kdy se ztrácela v historické zástavbě města. Thank you.